utočit, vole. Ano, správně, tak se to dělá. Jinak já se nenačítám, ale viděl bych to jako BZ na heal, zbytek heaven. No my to budeme hrát, jak jsme Jo, zvyklí. jo, přesně. Vodáci nahoru, vy tam s A ním BZ, ty IS-3 tam budeš tu. nejrychlejc, IS-3 za nás, my pojedeme sem, zkusíme tady nástřel, Proč pak je jdeme to? hrát tady tudy, Nahoru. na hill. Jo, zatím s těma heavenama se jenom stoupněte tak jako decentně semka a měřte na tohleto. Ještě, že používám to triple, jsem altabnul. Na tohleto. A já vám to zkusím spotnout s tím burákem. Kublej, když tak zkusí jet víc tak jako takhle, aby si spotl tohleto, ale jenom fakt opatrně, jo, ať nedostaneš zbytečně moc. Jo. To je nějaký základní místo, tady vždycky to Tomiku, trefí. tebe potřebuju tady, aby jsme potřebovali hlída prdel. Koho mě, jo? Jo, s tou IS-3. Jo, budeš koukat jakoby sem, když tam vědou metka, jakože tam většinou vždycky vědou, tak ty je tam budeš držet od nás. Jasný. Přemýšlím, jestli není zbytečný si to nechávat tady, a jestli není lepší prostě nechávat ten tank tu. Zase tady, no nevím, že když na něj skočí, Nejsou tak tady on je vůbec, jo, on je neútočí. Ale může potom S tím jako projetem dostaň se semka, Kublaj. Jenže na té device je to lepší, vole, že si počkáš, až oni vyjedou nahoru a můžeš do nich střílet. A Kublaj opatrně. Promiň, Kublaj je to jo, ať nejseš tam úplně na to. Takže nic tam není. Kamerem. Dobrý, Kublaj, ty Můžete jet pokračujte za ně takhle do kepu. a my jedem kepovat, jo? Bez je to pořád nahoru? Jo, ty ty tam se budeš mít dostaň hezký jenom rány. takhle na tuhle pozici a oni za chvilku budou píkovat, takže prostě jim budeš dávat z boku. Ten Patriot za chvilku bude, teď už třeba za chvilku bude vidět. S tím Ty do pročetem kepu- rozstřelíš tady ten baráček, prosím? A buďte ready, že nám Který? pojedou na záda. Tady jsem, jak jsem přesně pingnul. To VZko? Nebo Škodovka? Který? Hlavně Asi něco musím střílejte přebít. z toho midu. A nabíjím do prvního náboje 4 vteřiny. 19 vteřin kepujeme. Bacha, teď už nám, tady to teďka, jo? Teď už tam vlítnou. 14 vteřin. Jo, tady někde bude. Tady furt svítím, vole. Je tam, proč je to? Traku. 12 vteřin. Tak pak Hezký. fokusněte si jedno, hezký. Hezké. Dobrý, tak ty už jsou asi. Burák není tak hloupý jak pro Řecko. 9 vteřin. Zabiju toho Patriota? No, ještě jsem si nevystřelil, ale hezky se tady jezdím dopředu, dozadu, ale... Budeš mít Na naképováno. houpačku. Bez ztráty kytička. A ani jedna ráda, ty vole. Tak důležitý vítězství, ne? Jsem držel kepo. Pro mě já jsem tam někoho přerušil, omlouvám se. Ne, tam na té devíce to bylo lepší ta pozice než na těch kolejích, protože ty když chceš útočit, vole, tak vystrčíš akorát podvozek a on ti mydlí, viď, vole. Takže si je lepší si nechat na sebe najet. Jasně, tohle. jasně. Můžeš dělat, že tam nejseš, oni to pušnou a pak najednou se tam objevíš. No, on takhle vyjel teďko na koleje a otočil se na vás a já ho tam hezky mydlel, vole, z boku do věže, No, viď. hezky. A jinak asi 3 lidi mi říkali něco Kublaj, na mid Kublaj a kam tak. To bylo tak, ne? No ne, a jenom abyste víš, Jo, v pohodě. když ten rozkaz někdo dá, tak aby to jako znělo od jednoho, aby to neříkalo 5 lidí. Protože mi to připadá, pak už jsem sám, jakože 6, 7 možná, nebo kolik nás hraje 10? Je v pohodě. 7. Pohoda, 17 no, hraje. 7. No tak, 10 nás bude hrát, doufejme, nejsou. Ne, jsou zálehy, já jsem v jiném kolu. Ježišmarja. Už zase. 10 nás bude po kampani. Kdy Myslím, že končí? to vrátěj vůbec. Myslím, že jo. Jo. Tuzex. Nice. Ale uděláme to stejně, jenom s tím, já si tam pošlu dolů tu IS-3, ona tam bude rychlejc. Je. Jo, takže IS-3 někde je tady do toho, aby si měl nástřel tady a potom tam mohl vyjet a všichni ostatní zase klasika nahoru. Defender Totok. Co je baru? Ne. To bylo tvrdý.
No, už mě 3krát za sebou přišli, jestli chtějí Minecraftu koupit nějakého panáčka, jak jsem jim dole koupil a oni chodí celý den. Jo, Tam, jo, bych tam mohl nechat vejplatu. ty děti jsou rychlí, no. Micropaymenty jsou svině. Mají otevřený účet a sámoška. Počkej, No, kdyby se na něj klikli, tak se jim to koupí samo, jo, na to ještě nepřišli naštěstí. no počkej, až na to přijdou. No, to To neříkej nahlas, jo. tady ty menší částky, to mě ani nepípne jako nějaký potvrzení nebo něco a... Ze to... To je extrémně, jak je to rychlý. Svítím, vystřelený. Metka tady nejsou. BZT je vystřelený, když tak. Tak bacha, ty metka nás budou objíždět, jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, všechny tanky jsou vidět, tak ta IS-3 může nahoru, jo? Jo. Ty metka nejsou ještě. Tak ty už byste tam potkali, ne? Ty nás budou 100% odjíždět, když nejsou tady nahoře. Ale tady na nás střel asi nestihnem, co? Ale, možná, čekej. Ale jo, ty vole, Jednu jsem si dal, ještě dám. nástroj jsem dal Hezky, země, hezky, no. hezky. To píči mám Veze to chcípnout. vystřelený. Sorry. Tak, Dobře, Pavle. Metka z boku, jo? Bacha, Bacha. jo, bacha, máme na jsem- prdele. Pojďte s tou IS-3 taky to zase pušnout a pojď hrát Jo. kolem. S tím Defenderem, ale když budete hrát ten mid, tak oni na vás nebudou moc, jo? Nálety na ten? Bez to vystřeleno. Ano, do mě. já tam vlezu. Opatrně to Tak, Míku úplně nepřepal, vteřiny, ty vole. nedostaneš. Tak, Dobrý. Smraďocha zabiju, jo? To je, teda. Smraďo. On tady s tím už nic neudělám. Jo, a teď si hezky zajel semka. a, Pojďte, Jsem musíte prázdnej. pušnout ten mid, pojďte, musíte S předtím. tou Škodovkou pojď zpátky, jestli máš to, jo? Na ty metka zatím kašlem. okay. No já ho tam chci zatlačit to Když lisko, tak to který BZ to pušuje, pak víš. fokus, jo? Chalisko jede nahoru, Kubaj. Přejďte ty heaviny. Pseudošíp, jestli pojedeš. Potřebujeme šerovat Jo, na jo, tečka, já jakože jsem teď už je to vystřelený. samozřejmě v pohodě, No, to bez jo, to, ale to bez to vypnu, jo? Nevypnu. nebudeš Jsem si přece vystřelil do plejtvat 800 mrtvoly alfa. teďka. Jo, v pohodě. Prožitko, ale. Nacký. Hezky jste to zahráli. Co jsou zmrdi, kurva. No, Pojď si Jo, ještě přišlo, že tam- projednou. Jedu. já jsem přebíjel, tak jsem se tam necpal dopředu. No jasný, tohle je Jasný. takový frustrující, si dáš ten klip a pak už nemůžeš, no. Jo, pozor na to, tam musíš koukat asi taky kolem, co mají ostatní za HPčka a nějak to šerovat. Ale jako jasně, to jako Jasný, nebylo jasný. špatně. To už je takový jako, jsou takový drobnosti už. Však 7-0, to je dobrý. Jsem spokojený, dal jsem si tank. To je tak poprvé, že jo? Tomíko, tam Já se jsem ještě hlavně hezky zvyklý, že- ujel. Já jsem zvyklý, že jsem na to měl zaměřováč a teď jsem dal první do hlíny, no tak Krtka. No, ta Ale- Škodovka se musí doměřit, tak je to strašně nepřesný, no. A mohla by ještě ten klip dát trošku rychlejc, no, a to už bychom toho chtěli moc, no. ty vole. Prý za 1,5 sekundy 1000 damage a jedeš. Ne, ale jako u Zora, když to snělo 2 vteřiny mezi, tak to bylo super, než ho dokurvili. To si prostě píknul, boom, doměřil z boom, úplně super. Tady ty 3 vteřiny jsou strašně dlouhý. Nebo kolik No, jak tam 3 je? vteřiny jsou. 3 minimálně, no. Ale Ale pořád to- víš co, na 8 dávat za 900, to je docela za 3 vteřiny. Když Je dáš to v zlý. obě, tak jo, Ježiš, no. babi. Měl bych otázku, můžu? Nikdy. Po bitvě Cigo, šlo by to? Tak to nevím, ale... Tebe všechno. Hele, rozhodněte se a kdyby náhodou ne, tak to zkusím Já. za bitvu znova. Já se Jasně. taky rád zakouřím. No, Zapal si u monitoru, ne, to buď chlap. Ne, to jsem v dětském pokoji a to... Tak to jo. Zas takový chlap nejsem, ale... To jo. Stačí, že jsem je odsaď vyhodil všechny. Krokouši, Ano, ale kde je v Teplicích Stimax? ty Max.
Ty to vůbec To- nevím. Stimax, obchod s požární technikou, výzbrojí a tak dále. Jo, to je u Dvořáka, ty vole, nákladní a tam, jestli víš. To je druhým sjezdem, viď? Na No, no, Teplice. no, Na Kruháči rovně. ano. A pak doleva na tom, ty vole, tomu si to nevybavuju, kurva. Vlastně McDonald a tam za tím, jestli víš. No, to je jedno, teďko ne. Tak, burák opatrně někde svítí, protože to zůstává vzadu, bude střílet, počkáte, než se toto a my všichni ostatní jedeme nahoru. Chcem určitě hrát. Budou proti nám, jsem si jistý, že proti nám budou hrát kolem. Uvidíme. Tady ty týpci. Proto máme, Vle. proč je to Tvrdý. vzadu. Jsem správně, nebo? O prdele. Jo, teď potřebuješ, aby se cipaj, když se rozsvítí, aby nestřílel, dejme tomu, co to půjde a ty to budeš střílet za něj. Tak, třeba tohleto. Tohle. Ty vole, já jsem bot. Což je do první? Další. Není vidět. Tak oni nehrajou takhle, jo. Dal Sorry, jsem sorry. ti. Sorry, já jsem měl puštěný boost zrovna. Ten burák? Asi ho nevidíš, co? Jo. A to jsem si ho tak hezky doměřil, ty vole. Já jsem měl zrovna Už. puštěný rakety. Pohodě. Hezký. A s tím prodžetem můžeš asi semka. Musím pryč hlavně. Svítíš? Jsem dostal ráno. Jo, ty jsi dostal na blind, ale musel se tím pádem. Asi jo. Ne, já jsem svítil. Jsi svítil? Jo, nevím proč, ale jo. Já ne. Žárovku poznám. Čekám. Jsou tady Ale kluci, jenom jo, zůstaň když tady. tady Já bych čekal na vás, za ale- váma. Tady nějak Mrtv. ty zůstat, přesně tak. Bez to je vystřelený. Jo. Všichni No, hrajeme no. nahoře, všichni hrajeme nahoře, jo? Pojďme. Jo, Všichni tam Na vyjďte pásek. a přejedem si S tím vršek, prodžetem spodek jít nehrajte. semka. Jsem mrtvej. Takže jsem mrtvej. oni taky Bacha, jo. budou tam mít ty metka. Ty vole. Ne, nebudou, dobrý. To bylo nějaký pomalý do piče, jak jste stříleli. Dobrý, No. dobrý. Ne, Já s tím prodžetem jestli mě nějak nebo já budu v pohodě. A možná budu v pohodě. Tady nebudeme v pohodě. Oni mají Tak lepší musíme, pozici. pojď hrát, musíme tady hrát. Ty metka musíte rozmrdat, no. Byli jsme strašně pomalí, no. No. Oni tam byli dřív. Jsem nahoře, můžu? Jo, jeď, musíš jet. Jedu. Furt. Dát mu ránu 2 a... Já za něj dostanu, ale to už asi nedáme stejně, co? No, my jsme tam měli vlastně 2-3 tanky, které tam byly sami, že jo? A oni si rychle vyjeli nahoru, že si vzali ty pozice rychle. Jasný, zůstaň jenom tady s tím projetem, já pojedu hrát kolem úplně. Veselé, jestli zdrhneš semka, tak... Ale to asi není rád. OK, s tím... Kam máš? Asi jenom semka hraj, ale... Nebo můžeš tady zatím, kurva. Tady Veliman. V pohodě hraj. Zkus, aby... Oni teď budou docela hodně píkovat, tak abychom jim dali nějaký rány, co budou... Bez to střílí Ale- a tečka druhý hit. Furt máte metka, jo? Zkuste to prostě z dálky No, a mají moc je tam západ, jediný jako. burák, no, maj, no. Ale jo, ale když si na ně počkáte, Já nevím kde, tady jako to je takový... Kublaj na Tak dálku oni všechno, jo? ale oni musí buď na vás nebo do kepu, že jo, tak... 2,5 tisíce nejde tak hrozný. Jo, ty, hele, tomu buráku teďka musíš dávat, jo, Kublaj. Kublaj ať- nemůže. ne- To jsem já, ale já na ně nevidím. V životě na ně No nevidím. právě, aby ses nerozsvítil, víš? Musím vyjet s tím, protože tam hele máme minutu, jo, takže ještě můžeme zkusit. Hmm. Teď Okay. tě rozsvítí 703, si myslím. Nerozsvítí. No, spíš jako já nemám co s ním dělat, no. Já s ním, nebo takhle, já s ním nic neudělám, s tou 703. Ty máš kolik, 120? Teda 190? Jako mám goldy, jo, ale A taky. Čo, No. pánové jsou ve vatě. Koby. Tak jenom goldín. No nic, hele, prostě zdrhni je, udržíme aspoň 2 tanky, ať nemáme takový propad, když to nebude hratelný, a jako což už není hratelný, že jo? Uteč, fakt. Zkus je utočit, viď? No, no máš zdrhni, zkusit třeba toho buráka chytit, když na tebe vlítne.
Kublány, tak běž kouřit zatím, jo? Jo, a jo. Goldy. Já jsem přebyl a normální, ať nemusím A jo. na buráka plejtvat. Proti dvěma BZ-kům je to takový, kámo, jo, aha. Vpravo, vpravo. Ako, Tak hlavně jsme jim nikdo neublížil, no. Jo. Přežiješ. 3 capujou, to 703 jede. Ty máš ale štěstí, ty prase. Víc než rozumu. Nestihl dojet. Vedle úplně. Ty vole, malem ti šlehdu. Tak jo, tak pauza na cígo, jo? Jo. Varit kafe. Když jsem si byl jistý a oni to fakt oni to nehráli. To je extrém. Ale nebyli špatný. King of Warcraft. Jsem nechtěl teda. Prý nebyl špatný, ale první má něco za 500. No tak já si myslím, že kdybychom hráli kolem, tak je možná máme šanci vyhrát, no ale to je takový, záleží. Ale ty borci s těm bezetama kydou. No a jako tam prostě bylo hodně těžký, že vy jste tam měli jedno BZ proti dvou, no. A měli tam hull down tanky a vy jste tam měli Škodovky. Ale já jsem mi dostal z prvního, vystrčil hlavu a dostal jsem za 7 kill. No jasně. Vy jste tam ještě nebyli. No je v tomhle tom jako důležitý, no, prostě ty BZK 703 a všechny tyhle ty srandy jsou jako dobrý, no. Oproti tomu, když hraješ, že jo, prostě je strojku. A to je jako... Je sice jako není moc zase nějak špatný tank, ale bohužel... Já se vezmu takto. Tak kladivo. Ty vole, až budou 10v10 osmičky, tak turtla očekávám, jo. To je absolutní jistota. Víš co, vezmeš si toho SH, to, víš co, Shreka? ŠPTK. Šptk. Samohybný protitankový kanon. SHPTK. Samohybný protitankový kanon, aha. Jo. SHPTK, ježišmarja, a jo, to mě nenapadlo. No a když dáš tohleto a před to dáš turtlu někam do hulldownu, tak to jako jen tak nepušneš, víš co? Ale bomba taky zaraz si nemůžu vzít. Ale... Na 7v7 ne, ale na 10v10. Dva buráky, tyhle ty dvě TDčka a jedeš. Ne, nevím, já tu 10 nemám nahranou, tak uvidíme. Proti nám jednou jeli, asi 5 jich bylo. Dostali strašně na prdel. Oni dostali nebo? Oni. Hm. To byl nesmyslný setup. Jako když jich je moc, tak to je blbý, protože to je prostě pomalý, že jo? Brutálně. Ale... No. Ale jakmile A fakt... hlavně jako s Goldama to proběješ taky dopředu hezky, ale... No tak dálky, když to není v Huldownu, tak ne, tak jo no. Ale víš co, dokážu si fakt představit, že máš prostě tu trotlu, a že máš toho Shreka zatím a že to jako fakt vydrží. A měl jsem docela
úspěšné hry i s tím TS54, protože jako ta má tu hlavu taky neprobitelnou v podstatě. Občas ty- Počkej, co je TS54? Tyjo, ten Watt ten Plus. Watt Plus. Jo, jo, to je taky hrozně fajn tančík. To je jako dost dobrý tančík, no. Jedna z mála věcí, který mě mrzí, že nemám. Protože to a tohle to. Mhm. Protože to je boží, jsem zase dneska měl krásnou hru 4. Opravdu, protože to mě mrzí, že nemám, no. Co měl? Jo, to byla ta poslední. 4578. Vydělalo mi to 100 000. To je asi jediný tank, u kterého vůbec nespamuju goldy v podstatě. To vůbec není potřeba. Proč ta? Hmm. No, tak to vlastně nepotřebuješ, no. Could you find a way to let me down slowly? I hope you can show me. Ale ten chart, ty vole, to je fakt zvěrstvo. To není lehký tančík, no. Počkej, já tady mám na Cipajzovi taky status, to bude určitě taky hrozný. Kde to se to píše? Ty vole, tak já jsem tu bitvu konečně nastřílel nejvíc, trefil jsem i tank, že jsem ho zabil a prohráli jsme. Jako ty jsi to trefoval hezky tam zezadu. Počkej. Charmel Já s ním- jo. Mám já s tím 17 teďka mám damage vole- s tím. Average. To je hrozný. Já mám 859 a z 16 her 44% proher. To výher teda, ale... To je 17 damage a 500 assist, to je hrozný. Opravdu. S Sharfooterem mám třeba o 1000 víc average. Hmm. Jste tady tak hoďte zelenou. S 9kovým AMXkem, tou heavinou mám třeba 3.6, no, s Sharem mám 1.7, to je prostě... Já už nikdy nebudu nic markovat. Nikdy. Co se stalo? Ne, mě to vzalo do takový utrpení prostě, jo. Ta M6, hrozný. Ale vyhnal jsem si staty teda za Jo, poslední markovat, teďka aha. No, prostě to Hrozně je markovat. hrozná píčovina. No. Takhle to A mám, že při takhle to mám tom, u co se desítek, děje no. na public. No ale při tom, co se děje na tom publiku, ty si prostě potřebuješ minimálně nastřílet něco, abys nespad. A když to potom přejedou brutálně jednu stranu nebo něco, no to je prostě v prdeli. Hmm. Ale hrozný stresy, hrozný. Jo, Musíš jo, vždycky jo. být na té správné straně, no. Markování No. je pro odolné, no. A prostě musíš začít markovat lehkýma tankama a postupně se promarkovat až k těm lepším. Ale já se jako třeba desítky, já bych je nechtěl markovat, to je prostě takovýho sraní s tím a takových jako nervů. Hlavně co to stojí goldu. No, to taky. To je prostě, ta M6 jsem prostě za jeden den, co jsem dal třeba 20 bitev, mě to stálo 1 200 000 prostě, jo. Ten public. Že to střílí jak šílený, když to jdeš full gold s lékárničkou, s velkýma opravama, všechno, to bylo prostě šílený na peníze. Jenom pleskyš, než na to zapomenu, dáš ten Inspire Crocodilovi? Nebo někomu jinému než mě? Protože já ho tolik nevyužiju s tím burákem. Jo. A bez to z toho Dejte hodí, na Škodovky se to dejte. Ne, na klip to není dobrý. Nebo je to škoda. To je Jsme fakt- stejně heavy, tak nějak u sebe. Ty fakt s tím BZkem budeš nabíjet Jo. rychlejc a ještě... 13 vteřin, no. To je nechutný. A ještě budeš mít to, že jo? Ještě budeš mít lepší gun handling, což mně přijde, Jo, že jo. právě ten reload na tom klipu není jako špatný zlepšit, ale mrzí tě, že to prostě tolik nevyužiješ. Jo, vidíš, vole, 3,5, fakt. Na Škodovce. Vasil tu pauzu vzal nějak vážně. Už je tady. Ježíš, a tady zase mám podsoura. Hele, kočko. No, kočička. Já mám rád koči. Koči jsou dobrý.
Jo, když ti chodí před monitorem a skáčou po kolá vesnici, ty děleš, tak je to super. Já ti jednu nebo dvě ti dám, jestli Ne, chceš. ne, já jsem se nechal překecat na jednu a stačí. To bylo spíš na No. mě, ale já taky Jo, odmítnu. Ke mně přišla jedna, přišla druhá, tak jednu jsem začal krmit, vole, a pak jsme zjistili, že má holka silnou alergii, vole, tak to asi musím vykopat ven, vole. No, to je škoda pak. To jo, Velká ty vole. škoda. No tak zase jako předtím, no, s tou je dolů, zbytek hore. Padlu. Jo, dívej na tu žábu, ty vole, na tomhle tanku prostě jako. Tam mají trošku pomalejší set, aby jsme ten nástřelek možná To mohli jo, to stihnout. byste mohli. A hlavně ty soumoje ty by mohli dostat dobře. To by ani mohl... Kolik nabíjej 40 vteřin, nebo něco No, takového? něco takového nechutného. Ovec, pak se koukni na moji žábu, co mám na teďka na tomhle tančíku, když jsem ve slabku. Taky dobrá žába. No ne, tak ta tam zanikne, víš, ale tady na těchhle z těch 3D skinech. To by mě zajímalo, jestli dostaneme jinou mapu někdy. Prej vyhráváme, nestěžuji si. Light. Ty vole. To nebudu ani zkoušet s tou Škodovkou za jízdy. Oni mě Mm. stříleli? Okay. To si nějak blázně ze mě, ne? Když s tou jistrojkou můžeš jít nahoru? Jo, jestli ty sumový pojedu, tak ty bychom mohli stihnout. Chrysler tam je rychle. No. Nemůže, 77 je dole. No ty vole, ten Chrysler ale jde naproti, takže to jak... Aha, Jdem na něj? jsem sedmička. To neproblém. Vemem si ty A jo, jo, ty kopulku, sumový. kopulku. Tomík, asi na něj jeď. Kurva, Já ti pomůžu, když Kurva, na něj sorry. najedeš. Až Mířím když na se něj a on dělí, když se no. vystřílí, svítím Ty když vole. tak. Sorry no, já jsem V pohodě, v pohodě. Já vám jedu pomoct. mířil. Je na Ty tracku. vole, ten Hawk zastranej. Už nás hodně pušujou, jo, kuci. Aspoň tě kraju, hele, to je teď. Piče, Dobře dostáváte. Ty vole. Vyřešeno. no, Hawk za 200, ale když ti dá dvakrát. Ještě krokodýle, ty hrají nahoře, na té rampě vždycky. Já jsem Oni- chtěl pomoct klukům. Je takhle, no. Dám ty 703. Máte na ráno někde, jo, dobrý. Ještě to jako je hratelný, jo. Nahoře, tam Hlavně potřebujeme ten přežijte. vršek, jo. S tou IS-3, když tak pojeď nahoru, jestli se budeš schopný despotnout, tak... Sorry. Hele, já se jdu něco pojď se podívat na něco. Ne, musím vzít to Ale- TS, ty vole, to je pevnější. Tu somu? Dopnu ho? Sorry. Škoda. Oni Krokodýle, nás tam je to teďka fakt hezky důležitý hrát na pušují. tom, Jo, no. jo. Tomíku, jenom si vezmi tuhletu pozici, budeme čekat na tu 77, když tak. Nemůžeme asi nic, no moc tady. Ale No, furt to máme do krosu, jo, Vasil má furt dost Já už jede, hápek. Vyřešte si jeden tank a pak pokračovat, no. Okay. Je na tracku. Musíš jet pryč, no. Už jede ten Chrysler. Že tady máš. Co, ty máš ještě ránu? Co jsi dělal, ty vole? A proč je to? Ne, tady, jako je hezký, že tady dáte nástřel, ale fakt, jakmile víte, že nemůžete, tak musíte zdrhnout semka, takhle. Tady prostě, tady No, my jsme BZko. couvali pomalu. Ne, oni nás normálně přijeli středem, oni normálně jeli jasně. vrchem a normálně na nás vlítli a No, měli jasně, fakt moc jasně. pěkný soustřely tady teďka. A je to fakt, tady ta pozice je prostě jako hodně silná a tady ta pak, já nemůžu pingovat, ale jakoby tady nad tím. Takže Jo, tam jo, jako jo. když máte tady ty dvě pozice, tak to nemůžou takhle dobře pušnout. A ne, že jo, využili byste víc Vasila tady na té pozici, takže to fakt jako rychle na ten nástřel a jako otočit se a zdrhnout, prostě dostanete za to třeba trošku, ale když byste si pak zajeli semka, tak je to fakt důležitější. Ale já tam samozřejmě nebyl, jo, to jako neberte nějak jako hate, protože vy jste to prostě nemohli stihnout tam. To jako... Budeme Ale to, rychlý. když uvidíme, že ty tanky už jsou fakt někde tady, když je dobrý spot, tak tam ten nástřel nepojedem, ten se Jo. pak nevyplatí, když jsou hodně vepředu. Dám si vzít tu 54, ta jezdí o 5 km rychleji, to je 45, když tam hodím turbo. No to až to asi na tobě. Já to zkusím s ním. Snorovka je v pohodě.
Jinak sorry Tomíku, já jsem tě měl poslat nahoru a to jsem posral. A že v klidu jde o hovno. No jasně, ale tak já si tak jako rád řeknu, co jsem posral. Akorát, jasný, to je Nebo když dobře, tak ale, mě okřikni příště, nebuď Ne. kakot. ale já tam mám spíš takovou připomínku, teď už jsem se všiml i minulou bitvu, že tam bylo asi 2 tanky, vole, na jednu ránu, a chtělo by se to soustředit a domlasknout vojensky ty tanky, vole, no. No jasně. No, protože, vole, že jo, i když má 1 HPčko, tak furt tě může zabít, jo, furt No, může to likvidovat. jasný. Ok, je pravda, že to TSK aspoň ten Haldan má, no, tak to nemusí být špatný. No a jezdí rychleji o 5 km. Jo, to je dobrý tank. Ok. Hodně příjemný. Takový mně si hrozně líbí ta TSK. Hublaj. Vidíme, já tam mám jenom 3perkovou posádku, ale to je splnice. Ale asi to jsou docela nějaký přepalklady, protože nám to vůbec nebere elo. Ten Excel byl dobrý, no. Tenhle se nevím, ale... No vida, jiná mapa. Ty vole, to mě vzal, já stál tady s Artinou, odsaď mě vzal na blind, ty vole, mě sundal na 1 ránu, ty vole. No tady asi pojedeme do toho rohu, ne? Tady co budeme vymýšlet. No, jako vy všichni jeďte semka a ty 2 metka jedou semka. Jest Defender může hrát asi tohleto a pak s tím Defenderem buď ready se připojit tady na tohleto. Když tak kdyby dali třeba nálet sem, tak si normálně odjeďte tady na tu pozici. Takže úplně neujíždějte pryč, ale zkuste si zůstat tady takhle úplně na tom kraji. A ze začátku semka a nástřel, aspoň část tím TSkem, ty to možná stihneš. No to jo. A fakt to valí, no. A pak je důležitý s těma heavinama, pak třeba jedna, aby Aha. zůstala vzadu, nejspíš TSko, a zbytek, aby prostě pushnul tohleto a pak si postupně rozebral podle toho, kde oni budou. Jo, nebudem pušovat takhle, kdyby byli tady a tady, ale spíš takhle pušnem, uvidíme co, podle toho, co oni budou dělat. Bůh ví, jestli tady budou ty metka třeba. No se? Bacha, Kublaj úplně nedostaň zbytečně? Ne, nedostávej zbytečně, jo? Kublaj, už tam nepíkuj. Jo. Tak, zůstaň jenom tady takhle hrát, jo? No a vy teď můžete hrát proti ním postupně. Ten Defender, nebo ta IS-3 může si jít dolů a zbytek může zatím hrát ten vršek. Vím. No hrajte přes to BZ, přes tu TS. Možná Pleskyč, jestli zůstaneš vzadu, Krokodýl to pušne taky sem? Takhle na... Ten Chrysler a tyhle ty koukají na mě, jo? Jo. Pohoda, ty tam stojí 2. Tepečko vyjede. Krokodýl, jestli budeš hrát na tu Libertu. Jo. Jo, zkuste vy 2 to pušnout. Nebo, no dobře, tak nějak si budete hlavně z těch náletů, ať zbytečně nedostanete. Já budu muset counout. Ne. Až vystřílejí ty nálety, tak se můžeme grupnout a hodit nálety na tohleto a pušněte tohleto, Ale ty 2 tam furt stojí, tam jako ukazuješ ty nálety, no. S tím projetem pušni sem. Jo, jedem. Vasil musí takenout Pleskyč. A Pleskyč doleva nahoru. Pojďme, jsou vystřelený. Máme za sebou. Jo, už, zabiju ho. A jeďte, musíte projet tady z tohoto Libertu a... Jo. Tak, krásný. Jo, ty 3 tanky, Ty vole. pušněte tohleto. Vasil, Ne. musíš doleva, teď už je to...
Či. Pleskyč musí takenout, tak Já nabím. ty to musíte jet společně, tady ty dva tanky jste pryč, já to musím takenout, no. Dám mu ránu? Protože zabiju tu Libertu, jo? Ty písek už vem tu 54. A musíte, Jedu paní. tak 54 a s tím Chryslerem budu potřebovat pomoct. Jedu na něj. Jednu ránu bych potřeboval, abyste mu dali, no. Než on mě dá. Bach, máte objekt PLS. Vystřelil. Ty vole. Já jsem Třeba byla na Hčka, sorry. Schovej se za mě, schovej se za mě. Já musím odjet. No. Kurva. Hele, tady musíte pušnout všichni s psem, tady ty dva tanky byly úplně mimo to a místo toho byste rovnou pušli. A Pleskyč fakt, Vole. i když nabíjíte, tak musíte pušnout, když máte HPčka. Toho Či. akorát dlouho trvalo, jinak to bylo jako dobrý. Dostaneme 5krát za sebou El Haluf a Tak ho natrénujeme a... po 6. vyhraje. Ne, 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 ne. Po To druhý neříkej vyhrajeme. co bych to chtěl říct, to neříkej ani ze srandy. Jo, ty vole po druhý co nás tady trolí Chrysler prostě. A to nejsi tak dobrý tank do prdele. Ale není špatný. No Jako ten to armor je, je to no, ten armor je Hele, sranda. hele oni všichni, to já se koukám také na ten YouTube, na toho Martyho a takhle, oni to jakože kritizujou. Ale jako mě se s ním nehraje tak špatně. No ono se s ním nehraje špatně, on jako, ten armor je v pohodě a je hratelný úplně v klidu, ale nemá takový damage potenciál, jako má, že jo, třeba TS nebo BZ, protože prostě to dělo, ty s tím tolik Já nemáš vím. šanci nastřílet, ale jako jinak ten tank jako určitě je dobrý, No, jako, svým způsobem, že jo. no tak pro nás slabší není špatný. No, tak ono i pro ty silnější je dobrý, ale... No tak co já jsem viděl, tak zatím ho jakože kritizujou. Ty lepší. Jako mě by nebavil hrát, protože je takový jako plečkoidní a to, ale tak já jsem ho taky hrával. Jako je to plečko jiný, no, tak jako jsi řekl krásně. Ale ten to armor je dobrý, no. No, konečně nějaký Ukrajinci pořádný taky. Pěkně, no. Ale zahrajeme to, jak jsme byli zvyklí předtím. Potřebuju 2 heaviny tady na nějaký howdown. 2 heaviny mě jedou rovnou do kepu, já zůstávám tady, v obě 2 metka tady a potom to hrajte tady, abych vám mohl když tak pomáhat. Jedu ke kepu, jo? OK, kdo Nechceš- půjde hrát? Nechceš pleskyč jet Já. hrát, když seš nejrychlejší. Můžu, tak já jdu nahrát, jo? Já s Vasilem jdem hrát, 2 do Já jsem kepu, rychlej, nemám jedna. jedna BZ-ko zůstává tady BZ-ko a si TS-ko dělá tady. přístřely. Že haldám tanky BZTSM, Jo, Škodovka s tím a ten z poslední. Já plesky 4 nahrát. Okay. Jedu. Asi s tím projetem zatím můžeš zůstat jenom tady na ten spot. Kde? Je jenom tam jak seš, no. Jo. Jako my nemůžeme hrát agresivně, takže... Jo, takže 2 do kepu. My jedeme sem a vy potom, jak to půjde, tak se dostanete tady do těch pozic, ať můžete střílet kep, my to budeme střílet tady odsaď a tady ten zadní tak nám když tak pomůže, když bude něco tady. Kublaj, já to zkusím spotnout. Oni jedou 100% tady. Tady jestli tam kluci nic nemáte, tak pokračujte, ať tam něco naspotujete. Jo, já už jedu a... Mám čekat? Ještě chvíli? Ještě chviličku? Už asi můžeš... OK, možná ještě počkej, já zkusím spotnout tohleto. Tak nám tam zase nepušnou ty Dobrý, heavy už jeď. v tom. Jedu. Jo, jsou tady. Jo. Normálně Buráky. hraj tady to, jo? Zkuste to tady jenom držet. Jo, s tím projetem jim dávej support. Tady ta historika tam vůbec nemusí hrát takhle agresivně, pozor na to. Máš tam to projeto, nech je pušnout. Bacha, S tím projetem hraj tady potře- to. pod hradem. Dole. Vidím. Tady byste nám mohli pomáhat s těma metkama. Jo. Jo. Okay, Tomíku,
No, jestli teďka nechcem vědět, co? Tady ty teďka. Teď budete jo, mít cross, vlítněte takže pojďte tam, zabít. vlítněte Ty tam. 3. Pojď Kuble, najedem tam mezi ně. Ale. Tu 703. 703? Dám mu ještě ráno? Zabiju? Super. A No, pojďte, a Kublej, jestli vyjedeme najdeš ven. mezi ně, jo? Ať Share bude žerovat HPčka. Pleskyš potřebuje pomoc. Dobrý, já vám tam pomáhám, taky mi tady stejně chcípnu, jo, ale vy si to tam rychle vyřešte. VKčko je... na mě Zabiju nám. VKčko, nestřílejte ho. OK. Super. Jasně. Do kepu Super, pro super, Jetta super, super. někde tady, ať to máte pak trochu do kříže, jo? Ať je jo. nějaký tank tady a Zabiju. může tady sypat. Vy si Jo, vemte ty dvě pozice heaveny pod takhle tím. semka do kepu a je to v pohodě. Máte víc zápek, jo? Vemte si tady ty mrtvoly a teďka je zkuste na střed, jak na vás pojedou. Ty já jsem debil. No, tam musí být víc zádu, abys to solo Yes. zezadu. To dobrý. Najedu semka, Bacha. jo? Dobrý, to nevížej tolik, nevížej tolik, Tomiku, dozadu, oni vám pojedou zleva, jo? Zleva, Ať no. prostě To vedou je sebe. 44 kg? Couvej. Tady se 4 kubice pajs, no on má dva, jo, Máte někdo kolik? to 44 kg? Ne, neviděj tam Tak. moc vysoko. A držíte ten předek nebo zadek? CG. Ty vole... Buďte u sebe, ta 703 je daleko, pojďte tady na ty metka, jo, než ta 703 přijede, to bude trvat. OK. Zkuste přikrajit, no, nestihnete. Nice. Tomíko, jeď dopředu na toho boráka, ať nezdrhne. A pseudošíp může Dobře, tu, co co? jsem se... Dobře, Tomíko, jeď takhle nahoru, ať... Dobře, možná se vracej, on se ten burák připojí, tak... Bacha Ano, pseudošíp, jo, ať ti tam nepřijede ten burák. To by byl ještě problém. A on by měl rychleji snadný Tomíko, než jeď 703. Hezky. Krásný, super. Dobře, už si asi kepujte, ať se tam vlítne. I co, ať tě neustřílí někde z dálky, Tomíku, jo? Buďte u sebe. Do kepu to vrať, no. Jo, pojď za mnou, hele. Vím, čo mě každý na jednu stranu. Jo, ty jsi skoupil ten skin, to je hezký skin na tu S3, ty. Dostal? Já jsem ho taky mám. No, já jsem za ty bony, nebo kde to byl koupený. Já jsem ho dostal. To byl příjemný skin. Hele, Bacha vpravo. Tak. bum. Ty vole, ještě jsem křivej. To spíš ta S3. Tak teď už by to chtělo vědět. A to vzal na blind, vole. Ne, Tak no, jeď zleva, já jdu zprava. Jak utíká hajzlo. Je pičo. Jste měli kluci gepo, no. Dobrý. Jako asi měli, no, ale dobrý. Byl cholera, hodina Vyštěpy. poli a černý kašel kopal do prdele. Hoši, ak budete mať voľné miesto na šťaute, tak pozrite Nazdar. na papierejka, ak budete mať chuť a čas. Díky, Jo, jo. Marcin, čaute. Ale tak já tě mě klidně vystřídej, já jsem mám telefon. Nie, pohodičke hraj a keď sa niekto vyhodí, tak mi dajte vedieť, jo? No, Ne, no díky. pojď, já jdu. Krátce textu, dobrý. To je za tu základnu. To je za tu základnu, si myslím. No je to lepší než ta Škodovka. Že těch 22 vteřin nebo kolik to přebíjí, tak Jo, je jasně, prostě v no. tomhle tom jako... Možná, když se nahraje na jednu základnu, tak v pohodě. Tam je silná, ale tady mi přijde, že ne. Jo no, asi jo, jak můžeš střílet častějc. Se vyflusáš, polovinu netrefíš, tak je takový blbý, no, s tou škodovkou. No právě, to je přesně. 11 ze 102, to pěkně naskočilo teďka za tuhle bitvu. No počkej, neměli jsme minulou bytu, nebo minulou tu 1009? 108. 108. Aha, No, 1000 já myslel 1002, že tam bylo. Ne, 1008 1008, tam myslím, no. No, 1008. To je asi nerumoš. Plavočíme na 1000 elu tady. Já tady vidím 1013 teď. No Jo, jako předtím, že bylo, víš. That was now and dignity. Oslík má hezký znak. Jo, má pěkný. Viď? Jo, taky se mi líbí. Že co má hezký znak? Oslík. No, my Jo, máme oslík, žábu oslík. a oni mají oslík, no. Myslím čtvrtý flag, tak něco. No, Jo. ne, No a
Na To je trojce ten obrácený pentagram je taky dobrý. Jaký zajímavý. Oslík je lepší, ale to taky jdeme. Tak jo, obě metka jedou tady, my jedeme takhle hodně zadem, 3 heaviny budou hrát tady to, 2 budou hrát tady ten hull down, jo? Podle toho, když pojedou jednu nebo druhou stranu, tak se buď to pojedeme tady nebo tady. Ale tady máme dobrý pozice na hull down, tady máte dobrý pozice, jo? Takže Přes... 3, 2, je 5 a 2 nahoru, 2 A metka. jeďte co nejvíc zadem, takhle úplně. Jo, jo, zadem. úplně doleva, no. Tam samozřejmě těm metkům pomůžeme, kdyby tam na ně něco vlítlo, a pak se to budeme řešit. Tam byste řekneš 3, 2, 1 teď, ty vole, a ona hovno. Když tak pak tady je fakt důležité, jak Pleskač říkal, jakmile my budeme třeba pušovat s heavinama tady, tak aby heaviny, co zbydou tu, aby se dostali semka a semka za ty hulldowny, protože oni když pušnou tohleto, tak vy tady budete sedět proti nim a oni na vás nebudou moct. Ty jsi to vzal napřímo? Jo, tak Já jsem to vzal trochu bokem, jako. jsme rychlí, tak my jsme v pohodě. Ty můžeš jeď víc dozadu, já pojedu víc Jo, věřím. agresivně na ten spot. S tím burákem máš kolik tam? 40, ne? Tak Takže Jo, krokodýl, já a ta 54, my 3 budeme hrát tady, další tanky pojedou dovnitř a budou to hrát tady v té pozici, jo? Je strojka a objekt. Dobrý, tady nic není. S tím, proč je Tak, tam možná se kluci. připoj už někam semka za ty haldy, tady možná jsou. Já bych to na prosáka normálně objel za ně a pak je tady šikanoval Oni tady nebudou, vzadu. si myslím, takže já si takenu tohleto, jestli krokodýl se vezme jenom fakt tohleto. Krokodýl ne, Kuba. ale dobrý den. Je, jsem si spotl. Jo, že ty metka potom, když najedete no. jakoby tady do té uličky, tak je tady můžete jako zezadu šikanovat, když my je Teď pušujeme. všichni Ale- se vystříleli do mě, když tak. Jo, Bizon to tam pušuje teďka. Aha, Ale okay. my to tady nepřepálíme, hraj to jenom na vršek, jo? Počkáme si na Já všechny jsem ho chtěl tanky. dohonit. My tady máme proti nim lepší pozici, jo, když oni budou Ty s výjíždět. tím, proč je ten tady ne... Ty kam? Jdu zpátky už, no. Už jet zpátky, no. Pojďte. Hodně? Dingo. Jo, ať seš někde klidně tady a když něco bude tady pušovat, tak to můžeš aspoň střílet. Ať tě nestřílí ta Škodovka nebo ten hajzl Jasný, tam. už potákovávím. Vystřelený BZ to. Sorry. Já Tomík a Vasil, vy Čili byste doleva. pak, no. Nabijím. Ty Bizonte? Už tady máme to Bizonte, to je Jo, tvoje, jo. jo? Ublaj. On ještě není tak úplně... Bacha, je tam to SAčko, tam nemůžete to úplně pásek. moc píkovat, jo? Tam je to šupák, kurva. Šupák stojí nahoře takhle. Jo. Kluci, vy jste tady blbě, vy jste měli být tady Bacha, vevnitř, bacha, teďka bacha. vás ten borák tam bude šikanovat, no. Musíte být tady vevnitř, No, jakoby to za jsem tím říkal borákem. předtím, no. Ten šupák už je na A2. Tam jste museli být vevnitř, teď vám nemůžeme pomoct, že jste úplně mimo mapu. Tomíko, když tak pak tady, takhle. Ten Renegade? No a každopádně nic neprobiju, takže... Jo, Vasil, tak tady až za těmahle pozicema. Tady když píkne z boku, tak dostanete. Jo, musíte být tak, abyste byli tady v tomhletom a kdyby píkl tady, tak a vy byste byli v hulldownu. Přesně. Vasil, ty tam můžeš jenom koukat a... Tomík tohle. Vole. Zkus toho Bizonte tam sundat. No, Kublaj Jo, musíš ty tam máš. takhle, no asi. To SAčko? Tomíku? Už mu mám ztracený, jo, za Bizontem. Já Ty bych chtěl vole. to Bizonte sundat. Pojďte teď Pleskič, nebo někdo Je. můžete hrát na to Bizonte. Víc. Dobrý, kolik má HP? Pičo, vole, burák je tady. To zvládne. Ty píčo, mu dám pasu. Burák je tu. Pěkně. No, ať už nás zase vidějí zezadu, to BZ, to jsme mu nedali tady ani korunu. Dostanete od buráka teď. Potáková je za mnou tady, jo? Ale já ho otočím, kuci, jo, já teďko to bezetko a tady to otočím, tak na ně vlítněte. Prdele. Hotovo. No, tak hovno. To už je hotovo. Tam čekali moc dlouho, jestli přijeli z všech stran, no. Ty vole. Měl vystrat na ty BZ asi. Ne, Už tak jsem sám. to je hlavně, hele, já jsem tady umřel, protože
tady jsem se nespotl, ale nejenom tady jsem se spotl a to SHčko mě rozsekalo. Ono tady to bez vždycky boku, vyjde Mm. pěkně, že ty metka vítnou sem, oni tam udělají rozdruh, že aspoň otočí a tyhle ty tanky se pak do něj rozjedou, už se to jakoby tam pak nějak masíruje, no ale... No ono si to SHčko přejelo fakt dobře, čas. To udělali hezky. Tak ještě znova tuhle mapu, ať to pořádně. Nevíš, mně přišlo, že my jsme tam jako stáli a čekali, jestli vyjede prostě jedno bezeto, druhý bezeto nebo Iron, což jsou tvrdý tanky. Musíme na ně asi najet prostě na prasáka a to no. Ono zase, jo, tady to máš zvyklý na šestkách, tam prostě ta M6 ti probije cokoliv, co se před tebe postaví. Tohle to už nejde hrát Jo, takhle na jo. tu, no, že tam to BZ to probít naprosto nešlo. A no a jiný tank nám tam nevyjížděl. A já s tou Škodovkou tomu BZ neprostřelím ani vanu prostě. No jo, klasicky. Několikrát je nade mnou a prostě je to oranžový a prostě to tam neprojde. A jinak mě se to Naděje líbí. ten můj spolek, no. Jinak mě se to líbí, akorát Peťa mi tady chybí. On psal, že dneska bude nejdřív 8, že něco má, jo. Jo, jasný. No, tady kluci stejně jako předtím, jo. To jo. Jako jo, no. Ty KPZ jsou dobrý. Tentokrát já tam asi nepojedu nahoru vůbec. Jsou rychlí, ty jedou 60, jo. Jo. Kublej, počkáme na No. krokodýla, ty se tam vůbec nespotni. Já tam jenom píknu a budu dělat, že zdrhám, protože Kam teda mám koukat, nebo kde mám být? normálně najedete semka, ale tak počkáš na to PZ a budeš tam tak, aby ses nespotnul. Vůbec. Jenom prostě trošku zatím, Safe. jo. To bylo... To bylo super slovo, já vím. To úplně seděl jak prdel na hrnec. Jsem chtěl říct zatím ridgem, ale nevím, jak se to řekne česky. Zatím Wow. obzorem, zatím... Sakra práce. Nemůžu. Jo, ale nemůžu. Ridgeline by bylo údolí, ne? Ale Ridge je... Nemůžu! Val, Ježišmarja. nebo... Jak se tomu říká? Tady pohoří, ale... A už nic nebude, Horizont. jeďte. Ale jsou, kurva, nestíhám nástřel. Pomalej jsem, pomalej. Ale metka je tamhle. Je to nahoře. Kublej, ty asi už můžeš rovnou jet kolem a my s tím BZkem bychom měli jet na mid. Kolem jakože k ním. Jo, nějak takhle zadem a k ním. Opatrně, ať nedostaneš úplně z boku, jo, ale... To dneska nevypadá, že bylo nějak chytrý. 703 nahoře. To je nahoře něco, jo. 703 byla za nima. Na PZ-ku. S tou Škodovkou nahoře. Jo, všude. Ale Kurva. A my se dvou dolů? Ale vydrž, počkáme si, to kluci obědou. Kublej, Jo. odkud se spotl? Tady odsaď za ně. Jsem se spotl ta Škodovka. Jo, no tak musíme jet úplně zadem, no. Bacha, tady naproti nám je to KPZ, jo, někde. My teďka do kepu Jo, ale- nemůžeme, jo. Kluci tady vrchem, výborně. Ani jedna neprošla. Hezky, Honzo. Chválíš tu Dobrý, jejich ten zpět. Spectre už tam nevyjede, že jo, ale... Chápe se to? Neprobil KPZ toho piči. Dobrý, jedem do toho kepu ze spodu. Kublaj, ty tam děláš co? Střelil jsem do KPZka. On, Tak si, pojď dopředu, jsi na druhé straně mapy. on střílí hezky, teď tam dělal práci. Jo, jeď rovnou spodem. Chceš nabitej? Hodil jsem nálet, Tady ty jo. tanky nemusí úplně hrát agresivně, ne? Čá, toto. To Na KPZ triku to tam. Bizonte. Hezký. A pojď na, Dovnitř? Kublej, potřebujeme už tady ty HPčka tvoje. Pojď. vole. Musíš hrát. Hro. Zkusím vypnout tu IS5, jo? Piče, já jsem... Kde je zpětka? Jo, to já ji zabiju. Piče, Běžu. Jo. ty vole, já jsem Tam je trekal na už asi ránu. minutu do piči. Škodovka na ránu v kepu, jo, se někdo může. Jo, jedu na ní, ale... Honzo, asi budeš muset Ty pak vole. dolů, potřeboval Jo, asi jo. hápka. Jestli tam teda...
Pojď to Jsem kapeze, kapeze to pojede na záda. mě, jo, takže musíš přímo za mnou. Piče. Nedostávej někam. hlavně. Ty vole, on je tak rychlý, kurva. Ty vole. Já jsem zaspal. Aha. To jsem bot. Ty vám minu. Pojď, Kublej, Kublej. Ty vole, jedu, stavím se. Bez toho vůbec nemáš snipet, ty vole. Je hrozný štěstí, že Hezký. jsem neprobil A jenom strašně si moc zůstaň, Kublej, zbrán, najď vole. si za ten shooter. Musíš Honzo nějak se, tady jsi teďka už No, jakoby ne- k ničemu, no. No a tady už nemá co střílet, že? Já jsem ho- Já jsem ho chtěl detracknout, nebo prostě schodit ten cap. Myslel jsem Kublej teďka, ne Honzo. No, ty jsi říkal za tím šutrem, já jsem to pochopil. Ale No Chci jasně. ještě jednu. tam bychom nebyli moc platný, krokodil tam je sám, vole, co tam jako... No. Jak to vyslal. Já jsem byl rozjetý, že? Tak to netrefí. Kroko už ten střílí, vole, kratkama. Pam, pam, param, pam, pam. Hele, já budu hrát do půly a byl tady týpek, co chtěl pustit, nebo... Ale Jo. já dneska taky já dneska budu taky končit dřív, já tak 2 bitvy ještě, no. Jo, OK. v pohodě. Dobrý, tak já to dohraju s váma komplet. to je. Jo, tak super. Jako já si pojedu ještě a pojedu osobní mise a chtěl bych to do 9:30 zasnout. Dneska tady lidí. On Peťa nepřišel. Ještě tak on tady jako ještě je tady ten Skrudhaj a je tady Netopir, jo, takže oni tady hráči ještě jsou, kdybyste chtěli pokračovat. A uvidím. Musíš odzkoušet i jiný hráče. Cipísku. No, Kolombo je připojený, že bych mu zase napsal, proč odešel. a ty to víš, proč odešel, nebo? Ne. Neví nikdo nic. Nevím. Já bych vám doporučil hráče, člověče. Teď na něj koukám. Jmenuje se Periskop s 3 místo Ečka. A s 0 místo O. Jo, Všechno, podívej. všechno je jinak malý, ale to je docela v celku. Není to špatný. Mám ho pozvat do klanu, no. Malý periskop. No pozvi. Přesně. Poslal jsem mu to, jako vidíme. A teda bitev. Já jsem mu nic nepsal, teda já jsem ho jenom pozval před bitvou rychlovka. Šup a jedem. No, Na prasáka bych to zahrál stejně, jak to hrajem. Takže Burák jsem jedna hevina, co hlídá, tady chci mít 2 heviny, tady Bezeto. Já s Kublajem jedem nahoru, jo? OK. Jsem úplně vpravo. Dám ti tam zas goldy a buchty žrádlo, myslím. Ty vole, já jsem snad nic neviděl dneska. Já furt tady jedu mám to. goldy žrádlo. Taky mám kolu a... Do piči. Kublaj, ty tam vyjeď tady do toho místa opatrně a když tam něco poje, tak to stáhni a zkus to natáhnout na mě, jo? Protože mě tam určitě čekat nebudou. Určitě. Já jsem si dal HPčka, tak já to vydržím. Jinak tady s těmi heavinama jeďte tudy a takhle semka. Pak mějte tady a ta jedna heavina prostě musí mířit tady semka. Tak určitě to bude even asi, ne? S centiákem asi. No tady třeba nebude nic, ale když tady nic nebude, my budeme pokračovat dál tady za ně, pak se rozjede Honza a Jasný. vlítneme jakoby za ně. Tady zatím nic není. Měli bychom to stíhat. Tady je důležitý, tady ty 2 tanky, aby potom ještě stihli deke, když tam hodím nálety nebo něco, jo? Tak, hevinka je tamhle. Tady asi nic, ale.
Tady Dobrý, jsem nic drž to, nespotnul, jo. Oni mají Centuriona, no stáhni to na mě, jo. Prdele, už máme jednu vystřelenou, máme tam Lighta, neřiv Lighta. Tak jsem v hajzlu, jsem netrefil ani jednu. Ty vole, ze strany Cink. Zkus to stáhnout ke mně, no. Bez to za moldama bude špatný. No, já jdu vyhodit nálet, mě tady chcípnem. Počkej, jak umřete, když vy byste tam měli to zabít, ne? No, měli, no, jsem neprobil ani jednu. Tak to ještě stihneš nabít. S tím Kuba, jestli BZkem, si jestli si zabij- píkneš tohle. Nestihnu nic, už Jo, jo. neměl jsem nabito. Musím tím pádem zkusit zdrhnout. Doměřuju, jo. Ty vole, to jsou všichni takhle schovaný, to je poser. Piče, to je tak nepřesný, bez... Tam nahoře jsou čistě 2 tanky. Even A Centák. kolik mají HBček? Even Centák má minimum. Prcám, ty vole, zastranej tank, vole, vyprcanej, 4 rány nedám prostě. OK. To už tam nestojí, do No tady piči. točí jak kreténa. Vasile, je tam přes pole, přes to nádvoří, mu tam je pomoc Jo, jo. No dobrý, tak vidíš, se zramoval, já mám na klip, nazdar, hotovo. Ty jsi to ještě vyhrál, ne? A to Jo. mělo být vyřešený před 10 minutama a Kuba měl žít do prdele, že jo. Tak proč já se tebou tady jezdím, když jsi zabil? Tady budu se 10 minut hrát s 2 kreténama. Jak je máme vykopat odsud, hele, ty hajzly? Počkejte na nás, my je píkneme odsad a Jo, budou jo. hotový. Či- Ta TSK, ty Golden můžeš jet takhle, neprobil. ty můžeš jet takhle a do kepu. No a teď mě... Takže Sorry, ne, Kuba, asi tak nemusíš, pospral. stačí jenom semka na toho defendera, stojí s trojkou, buď rada na toho defendera. Tady to zbytečně nepíkujte, nemusíte. Hm. Počkejte na nás. Teda, že za ty moldy aspoň. Nálet zbytečně vyhozený, tank minus, já půlku hápek v prdeli. Ah, Ale 2 killy. Ber to no, pozitivně. jo, ale jak to dlouho trvalo. To je svině. Ale ho. To stále všichni. Stejně probil vůbec Ne, nic. já mám vohlý dělo, prostě mám vohlý dělo, netrefím tank do boku. Vole, minus 15 desky. Jsou do ovce, pojď, jdeme na to defendera tady, jo, já se na ně vykouknu. Jsem prázdnej. Drž, se přibiju. Já můžu... Ale pojď, pleskej. Jedu. On zbytečně dostanu teďka 2, když to Nedostaneš. budu moc střílet. Vystřel jednu, je na treku, dáme jednu, Ty vole. no. Ding, ty vole. Defender neprobil vůbec ničím, ty vole. Dobře. Pleskeš dobře. Jdeme. Na mě čumí. Takhle. Nečum zbrda. Na pláci, Co jo, vzít? tam Jak jsi mu to tam vyslal za trest. Ti jdu pomoct. Nepomáhá. Sorry. Pomož. Zabijte mě, normálně se do mě každý můžete střelit, ty vole, protože ten tank si zaslouží zapálit normálně. Já jsem vyděkáš. Krokodil říká, já vám jedu pomoct. A říkám, nepomáhej. A myslel jsem, že ho zabiješ ty. Dingluzo, pojeď. Bože, to jsem se předvedl teďka. Ach jo, mám to Zlámat natočený, mám to ruce. natočený. Zlámat Hezký. mu ruce. Teď budu posílat pleskyčovi vždycky, když mu budu chtít zlepšit náladu. No jo, pošli. Jsi na topu, ale. Ale to jsem tam možná trkal do toho lighta celou dobu. Já jsem 2 ranama neprobil prostě toho lighta. Prostě bych se poblil. No a mezi tím Ale tam malej, no. přijeli Kuble, no chudáci. Ježíšmarja, vy jste prostě proti Ale oni Centovi nejsou a Evanovi. Oni nejsou chudáci, oni to udělali tak, jak bych to udělal i já. Prostě probíjej to, co jde líp probíjet. A hlavně středák, no opravdu. A středák, ten by tam mohl dělat problémy, že jo? No, ale chci zabít Ivna. Kdybych nebyl protože to taková mám lama čistě jako vidět, jsem, že- teda to je furt stejný, že jo?
Ne, ty jsi to udělal výborně, se na sebe natáh, já jsem tam měl vyjet, dát klip, tank by zmizel. A ty bys měl furt 700 na střílení, že jo? Takže by si jednoduše toho lighta vypnul. No, Já jsem ho i trefil dvakrát. No, Akorát, že to nestačilo. Tak Pleskič, je vidět, že 1000 stabilně udržíme, pořád se tady kolem ní motáme, tak teď je cíl 1100. tak jo, jdem do toho. Ach jo. Takže koupíme všem BZ. První krok. A kdyby to šlo, klidně. Já mám bezeto, ale mám to stromový. Tak to je k něčemu, no. Tyjo, teď si říkám, Není je dobrý. teď si Není. říkám, nemohl by být dobrý ten type, ten Japonec osmičkovej. Já Tak ho je, jsem si ho jako teďka je- koupil, můžu ti to říct, to je- ale... Je nejlepší z celé té trasy, A máš jako celý liney. stromu, ale A máš ho Pleskič v topu? Mám, ale ještě jsem ho nehrál. Si ho vem? Můžem- já jsem ho prodal, ne, to fakt nechceš do čarvátek, to je strašně měkký, to proběješ zepředu úplně To jakkoliv, nevadí. to je prostě, no. To nevadí. Ale tak zkus jinou Tak. taktiku tady. Proč je to Škodovka? Nemůžu klikat. Já nemůžu klikat. Jo. Kliknu za tebe. Proč je to Škodovka Vydržet. dolů? Tady Defenders, myslíš? Defenders BZkem na sem, už můžu, jo. Jo, Proč je to Škodovka takhle? Defenders BZkem semka, TSK sem, IS3 sem. Neboj, Kuba, nic se ti nestane, jdu s tebou. Okay. No jasný, já se nebojím. Takže to chceš dolů? BZ to Nebo chci nahoru. dolů, semka takhle. Jo. Já Leskič, si nevím, jak proč se tam ti postavit, nevěřím? aby mě nemlátili. Hele, počkej tam, Kubla, jo, buď jenom tady, ať tam, když tak nevlítneš, ať tam nedostaneš zbytečně. Ne, já lidí. počkám tady za skálou. No ale nasviť to. Jo, Vasil, chcete se dostat semka. Kdyby se Tak. Vasil spotl, jeď blízko těch Jdu dál. šutrů a můžeš si tam zůstat pod Jsem tím. za tebou, tak val nahoru. Dobrý, Škodovka může zůstávat tady, protože to valí dál. Svítíš krokodýle, jo? Jo, Dostal si od něčeho? Ne. jo, 703, ty vole. Mňau. Až jsem nahoře. Dvojra, to jsou Svítím, zmrdi. svítím. Něco tady je. Proč je to tady je? Oni Ty jsou vole, tady. si mi používat OK, dvojra, ta TSK se může dostat, IS3 nejdřív pušuje, to TSK se může dostat do tohohle z toho. S tím Defenderem nejezdí tam, oběť si to nahoru. Počkej, máme jedno horu, nebo Pleskič nemáme hraj jedno horu? tohleto s tím projetem, pojď asi rotnout. Rotno. Nástřel? Tam tudy neodjede, jestli tak musíš tudy. Tady je, určitě tady je proč je to na nástřelu, jo, takže tam nebude asi samotný, nevím. Tam bych jak... Tak spodem, Dobrý, jo? tak protože to může spušnout, můžete jít dolů, protože to kolem a Škodovka postupně, zatím tady už můžeš zůstat. Já vám to spotnu, jo, s tou Škodovkou čekají na to. To Míku, ale tam dostaneš takhle, když tam zůstaneš. 703, kluci tady. Jo, jo, jo. Kublaj, dám mu ještě jednu, pak ho dostřílíš, jo? A musíš na prdel. Já mu dám, já jsem tady. Bura. Já to tady chci jenom Burák. zaseknout, víš, no. Tak, potřebuji Kublaj, aby si ho pušnul. Tejkni a pušni ho, jo? Jestli máš tady ty dvě rány, samozřejmě. Vasile, připrav se, jdou na mě, jo? Já se To je buráka spotnu toho ještě. buráka. Věď. Děkuju. A už to pušu, OK, bacha, proč Bacha, to? mám proč je to na prdel. Můžete, kluci, někdo? Nemůžem. Fokusněte ty heaveny takhle hlavně. Hezký. V pohodě. Na tohleto, protože to se můžeme vysrat a jedeme pušnout všichni tohleto, jo? Tak, Tohle. jak si Byste ty vole to- to pušli a ok, vůbec nepochopili, co se děje, to je krásný. Tak dobře, tak my můžeme střílet toho, proč je to teďka Pleskič, když si zajedeš to nejít dozadu, tak... To je lepší. Hezký. Pojď, obejmem ho. Kámo. Krokodýle? V tu chvíli, co si tady dostal od 2 nebo 3 703, tak jsem upřímně netušil, co se děje, jakože co dělají. No hlavně to byly, ty jsi dostal podle mě dvojráno, ne? Ne, nedostal právě. A jo. Ten dostal 3krát nebo 2krát od sebe postupně. No. To jsem právě byl úplně jako, co se děje? Koukejte na proč je to. Hezky rozebrali. To jo. No oni se tam najeli, že si věřili, že to bylo krásný, to.
No, No, bylo. my jak jsme uhli, my ve dvou, a oni jeli furt rovně, mysleli si, že ten předek udělej. No a my jsme to začali šít do boku krásně a Jo. vy Jo, začali jo, to bylo upínat. dobrý. Hezký, hezký. Jinak Kublaj, když jsem tady nechal chcípnout, jo. No, Já to jsem mu to nemáš za řekl. minule. Za to To, můžu já. to mají za minule, vole. Hej, dám si prdel. Tak jo, borci, dám se vám ještě jednu a pak už dneska jdu. Ale je tady Petr místo mě. Já to samý, jo? To jsou ty dvě výherní, chápu. Čus, hlásím příchody, mě kdo chtěl. Pojď mě vystřídat. A napiš mu tam ještě sežení ještě jednoho, protože já jdu taky pryč. Tak dejte Tady je, rychle. tady je do zráčů. Tak 3, já půl taky. Dejte No, tak rychle už. ready a... To už je horší. 3 je horší už. Jinak zvu vás v neděli na ty pleskyčem požehnaný, jo, aby to nebylo jenom na mě. Ty PZ1 závody, všechno bude na Discordu, tak se když tak koukejte na Discord, já vám to nějak pošlu různě do klanového chatu a tak. A bude to klasicky v času šarvátek. A je to narozeninový. Budeme slavit první rok tady z toho. Což jsem teda nečekal, že Už. někdy řeknu, že budu slavit rok klanu, ale děje se to. Budeš rozdávat bezeta. ne. Můžu třeba, nevím, zasponzorovat 2000 goldů, když to bude někdo, kdo to bude potřebovat. A třeba Pleskyč taky něco to dá. Vidě, ledvinu. Počkej, ty nechápu, ty hraješ pro Wargaming nebo co? Ne, tak zaplatím 200 do vás investuju do někoho. Když to bude jako někdo, víš co, jestli máte 40 000 goldů na účtě, tak to asi úplně nepotřebujete, ale když by to vyhrál třeba Shiro, tak ten by si to klidně zasloužil. Hory a škorpa. Mauerbrechra? Je z 6. Ale jeden tady, jedno metko na spot. Honzo s tím BZem buď tady, Dobře. nebo tady někde, víš co, jakoby abys tam Jo, potom jo. už tak dokázal vědět, nebo dát nějakou pecku, když tam vědou. Počkej, druhý... nechceš Defendera tady a BZ to napuš? Jo, tak Defendera tady, on je pomalý, tak Defendera tady, my všichni ostatní jedeme co nejrychleji tady do těch pozic všech, jo, A druhý jdeme- metko doprava. Kubla je Pravou, doprava. pravou. Jdi doprava. Pleskyči já mám je doleva, že? Jo, ty to tam znáš líp. Když tak se i koukejte teďka, kde hraje Cipaj s tím metkem, jo, je to tam taky docela důležitá pozice, tam se to taky musíme ještě naučit. No zatím ne, ale zatím jenom spotuju, oni pušujou přímo. Kurva. S Defenderem nejezdí dopředu, jo? Zůstaň si vzadu. OK, Honzo, tak možná s tím BZem, ne, jej dopředu, oni se zastavili. Horičko, nám chybí, jeska nám chybí. Kublaj, jeska nám chybí. vál, jo, ty Jeďte, se no, jeďte. mají dostat za ně, aby šli šukanovat. A nebo jít zpátky, jak chceš, jo, klidně jít zpátky, jeďte, musíte pomáhat tady. všichni projet takhle proti ním. Jedem. Já mám jít zpátky teda, nebo co? Jo, Kublaj, jeď takhle a jestli se budeš koukat, najď si takhle do téhle, já ti řeknu pak, jo, já ti to pingnu, ale zatím jeď Jo. semke přesně. Dobrý, nekepujou, takže máme teďka Projeďte šanci, jo. tohle. Jdem si vzít tu uličku, jo. Ta je teďka pro nás A- taková safe. Kublaj, ty hraj tady na téhletý pozičce, takhle v těch kolejích, přesně. Pojď Co je tomu doproti Vasile, tobě, tomu no. škorpu jednu dej. Ulička. Tak, přesně Kublaj, a teď můžeš dávat takhle rány. 13 sekund a můžem na toho typa. Au. 9 sekund? Je. Horiču mi sem. On mě chce ten type. Tam najít. Musíte jet kluci, jo, když tak pušujte už to. Nebo vy to dáte na crossu. Jedu. Já tady umřu. No, jste asi v pohodě. Jo, tak Kublaj, Už když jsem tak tohle je zabil. dobrá pozice, jestli to stihneš ještě než tě zabijou, tak jak seš tady, vidíš to, tak tady vidíš všude do kepu odsaď. A vidíš, že jsi schovaný z poloviny za No tak. kolejema. VKčko vystřelené, Což jo? co ten type, vole, jede za náma? Ten jde za mnou furt. Ty vole, Kublaj, Počkej. ujížděj! Pojďte, já obědu, otočím. ale zkus to utočit, no, ale... Ty vole, jedu Nerozdělujte zprava, se ty. úplně, nerozdělujte se úplně kluci. Sorry. To VKčko potřebuji vypnout. Jo, jedu. Pseudošíp musíš to, no, musíš šerovat HPčka. V pohodě.
Tomíku, jedu ti Tak to mě najet pomoct. na to ISko. Ale já to dokoukám a děkuju za hry. Jeďte, musíte jet. Co vy si pořád zastavujete? Taky díky za hry. Za 7 vteřin. Pseudo ještě ho budeš muset dopnout. Jo, vypnu. Máš za 800? Aha. Jo? Ty vole. Zmrt. Aspoň mu tady můžu... No, nevíc se mnou naštěstí, ale... 9 vteřin, vypnu ho. Vystřelujeme. Skop se. Nepotřebuju. OK. Já nechci. Tak to bylo zbytečný APčka. Rohuje 12 HPček. To nevadí. Hezky. Dělo je dělo. Dobrý. Jedem na tebe. A tady hraju nahoněný s tím debilem. Teď ho máš na ránu, ne? Je, tak já mu dám... Ale vody Dobrá, rychlejšího Vojra. nemůžu chytit, ty vole. Hej, Já mu dám dvojku. Dobrý, už stojí. Já Teď. vypínám to video. Král. Oh. Nazdar, mějte se. Debile. Pardon za to křičení tam jednou.